Video pro mé blízké a pro mé přátele. Cesta z Česka do Portugalska autem není zas tak jednoduchá věc, ale jestliže mám problém s létáním, tak je to možná alternativa. Vyjeli jsme tedy Fiatem Scudo 8-místním, nabalili jsme věci na kempování, upravili jsme auto na spaní, takže jsme vzali matrace, také vyrovnávací desky a první noc jsme spali před Norimberkem. Dá se také na předních sedadlech, vždy u lesa se najde místečko, kde je možné zaparkovat. A pak už jsme jeli směrem na Bazilej, jeli jsme na Francii a namířili jsme si to směrem na Bordeaux. Další nocleh po 10 hodinách jízdy jsme našli zase u vody, takže večerní koupání, umýt se a trošku zaplavat. A potom ráno, když vyjde sluníčko, znovu máme vodu po ruce. A také snídaně. I ranní koupání je výborné. A snídaně v trávě. Jednoduchá vegetariánská strava a jedeme dál. Jeli jsme až do Bordeaux, znovu přibližně 10 hodin. No a hned v sobotu ráno jsme navštívili sbor církve adventistů. Po pro nás kulturně zajímavé bohoslužby a společném obědě, na který jsme byli pozváni, jsme vyrazili o trošku dál do nedaleké Labeny, což už je oceán, Biskajský záliv. Moře bylo krásné, docela klidné, vlny umírněné a na koupání to moc nebylo, bylo trošku chladněji. Jsme aspoň využili příležitost k takovému relaxu a uklidnění za zvuku vln. Krásný písek, nádherně se po něm chodilo, sluníčko před západem. A krásné vlny. Sem tam se někdo našel, kdo se odvážil do vody. Asi to bylo příjemné, byť voda byla chladnější trošku. Nikdy člověk neví, kam až ty vlny dorazí, takže se těžko dalo odhadnout, v jaké úrovni ještě zůstaneme suši a kde nás to pěkně zmočí. Tak toto děvče se leklo trošku, ale jenom na chvilku. Je to jedna z příjemných činností chytat zbytky vln. Je to takové uklidňující a příjemné. No tak je trošku napětí, jestli mě to nesmete, a tentokrát to bylo až na hraně. Tak a druhá vlna, která je ještě trošku horší.
ale nic hrozného se nestalo. Nádherná písečná pláž, na které bylo pár lidí doslova, tak jsme si mohli vychutnat také se západem sluníčka. Ráno, když jsme vstali, mohli jsme znovu pochodit po okolí. Měli jsme jeden den k dobru, tak jsme putovali pomaleji. To je ještě pořád Labené. Bylo tam takové nádherné údolí, až svažující se až k moři nebo k oceánu. A to byl večer v blízkém malém kempu. To je Roman a druhý Roman. Společně jsme putovali také s Halinkou. Začalo nám pršet cestou zpátky, tedy cestou na španělské území. Nebylo už daleko, tak jsme projeli a jeli jsme na San Sebastián. Všude přítomné kontroly, kde jsme museli platit mýtné. Francie je zvlášť na to, taková lpí na tom, takže celkem jsme zaplatili dost za dálniční poplatky. Krásné místo v San Sebastián, kde nebylo také moc horko, ale slunice dalo a také odpočinout a trošku se namočit. Dali jsme. Pro náš odpočinek jsme vyčlenili asi 2 hodinky času, kdy jsme se namočili trošku do vody, trošku odpočinuli při náročné cestě. Z druhé strany je vidět město, je tam takový záliv. No, tak jsme jeli dál. Španělsko je známé z té severní části. Je tam hodně tunelů. Kdo tedy má rád tunely, tak se může vyžívat trošku. Vždy po výjezdu z tunelu nás čekal trošku jiný relief přírodní. Většinou to nejsou dlouhé tunely, ale jsou na každém kroku. A teď se objevila taková pěkná scenérie skalní, kde jsme projížděli touto skálou skrz. A tady se nám objevily další krásné skály. A už jsme nejeli jsme na Madrid směrem, jeli jsme přímo přes takový horský masiv, nevysoký, byla to spíš taková náhorní rovina španělská, několik set kilometrů dlouhá. A znovu jsme zastavili nedaleko Salamanky, tam jsme si odpočinuli v noci a ráno jsme viděli, že parkujeme v krásném takovém u krásného lesa piniového, borovicového. Je to nádherný pohled. Asi jsem neviděl hezčí lesy, než jsou piniové. Z jedné strany je to pěkně kryté, vytváří stín, ty koruny piny a současně jsou ale pěkně prosvětlené od sluníčka. Dálnice nás vedla dál směrem až k Salamance. A tak jsme vjeli do města. No, navštívili jsme znovu pro krátký odpočinek Aldi. A tam jsme viděli něco, co nás skutečně osvěžilo. Tak jsme si dali po 7 deci
čerstvého pomerančového džusu. Byl velmi příjemný a i ten přístroj mě oslovil. A tak jsme putovali dál. Toto byla pěkná restaurace, byla zavřená, líbila se nám. A tak se blížíme k Portugalsku a projíždíme hranici. Nás snad neexistuje složitější systém dálničních poplatků, než je právě v Portugalsku. Vůbec jsme nevěděli, kde to máme platit a je několik možností, variant, je tam stará verze, nová verze. A my jsme několikrát projeli určitými placenými úseky, aniž bychom zaplatili, protože musíte se předem registrovat a složitě to řešit. A tak jsme dojížděli po několika, možná 150-200 kilometrech do Coimbry, přes horský masiv, znovu pršelo a to je znovu další večer, další noc a to už je ráno, kdy si znovu na pevném líhu vaříme snídani. To je Coimbra, místo konference, místo kongresu, na který jsme vyjeli. Kaktusy tam rostou úplně běžně, volně. Tak jsme zaparkovali náš vůz a jeli jsme se zaregistrovat na kongres v Coimbře. Toto video nebude speciálně věnované kongresu jako takovému, ale několik obrázků. To je náš tým z Česka. Bylo tam takové nádvoří, bylo to ve starém klášteře. A tady je zrovna natáčen Ted Wilson. Zajímaly mě společné fotografie s lidmi, kteří nejsou z té naší kultury. Také rozhovory byly zajímavé. To je fotografie s Neilem Nedlim. Tady je socha Roberta a tady je český tým. A tak jsme navštívili také Vita Salus, což je sanatorium nebo centrum zdraví v Portugalsku, nedaleko Coimbry, asi 30 km od ní. Jsou tu krásné výhledy, je to na kopečku. A ty subtropické rostliny tady rostou úplně běžně, nejen zahradně. A to už je zmíněné sanatorium, to je část ubytovací a wellness. Na pozemku mají nějaké skály. Toto je fíkovník. To je krásné místo. Tady je také budova, kde je jídelna, ubytování a část wellness. Tak toto vypadá z té budovy. A tady je asi 200 schodů, kterými kráčíte nahoru s nápisem Maranata. Tak letos je to váš největší výkon. Zkuste to popsat, vaše pocity. Nádherný. Jak to vnímáte? Stopy do nebe. Schody. Ještě to zvládnete? Schody do nebe. Ještě to zvládnete? Čeká vás ještě 48 schodů. Aby jich bylo 200. Je to krásný. Nadýcháš se čerstvého. A když jste po schodech vylezli až nahoru, tak nás čekala taková odměna a to byl krásný výhled do celého okolí. No a pak znovu klesání dolů k sanatoriu. Tak toto tam vypadá, znovu doktor Neil Nedley, doktor Viriato Ferreira. To jsou pokoje, znovu krásné takové zahradní záhony. A pak už jsme v takovém volném času, kterého skutečně moc nebylo, prošli městem Coimbrou. Je to zajímavé město historické, má své památky a pozoruhodnosti. Je tam takový pěkný kopeček terasovitého bydlení. Shodou okolností jsme ve starém městě potkali pár lidí, kteří vedle nás kempovali ještě ve Francii u oceánu, takže to bylo velmi příjemné setkání, vzali jsme si na sebe kontakty. A tady jdeme na ubytování jednoho z kolegů našich, Roberta. Tady jsem se snažil něco vymyslet.
Jsou tam pěkná podloubí, pěkné tunelky ve starém městě. A také se dají najít mandarinky nebo pomeranče, jen tak volně rostoucí palmičky, květinové záhony, které u nás běžně nevidíme. Tyto velké aloe rostou také na mnoha místech. A to je další večer a další noc. A tak to vypadá Coimbra z vrchu v noci, když je nasvícená. A tady máme další ráno, ranní hygiena, snídaně, zdravá, borůvky, avokádo. A znovu ve volných chvílích, byla to možná hodinka denně, jsme mohli chodit po městě a sledovat takové věci, které u nás běžné nejsou. Tak jsme také navštívili v sobotu odpoledne, byl volný prostor, tak jsme navštívili botanickou zahradu. A pro nás to byl jako cesta do džungle. Bambusové lesy, které u nás skutečně nevidíme. Byla to radost být uprostřed těchto lesů nebo těchto částí, součástí botanické zahrady. Strmé schody, ty jsou úplně běžné v Coimbře, jich tam hodně, obecně v Portugalsku, protože je to hornatá krajina a oni staví přímo v těch kopcích, ať už terasovitě, nebo nějakým způsobem ten domek tam vždy dají a často k tomu domku na vršku vede spousta schodů. Krásné zahrady. Byl to pěkný pohled pro oči i takové pohlazení pro duši. Vidíte různé přírodní scenérie a rostliny, stromy, které běžné nejsou. Fascinující kořeny tohoto stromu. Znovu bambusový les. A toto je místo, kde jsme spali několik dní, v podstatě v průběhu celého pobytu v Coimbře. A tak jsme se vraceli. Po skončení kongresu jsme měli tu delší část cesty ještě před sebou. To znamená, cestou zpátky jeli jsme znovu přes Salamanku a namířili jsme si to do Madridu, protože tudy vedla naše další cesta. Madrid je také pěkné starobylé město. To je přímo v centru Madridu. Můžete tam potkat několik medvědů a takových různých příšer, které vás straší. Můžete si s nimi zaplatit také fotografii. To je jedno z náměstíček. A to je jeden z obyvatelů Madridu, který spí v krabicích. A vegetariánská restaurace nás klamala, tak nám zbyla pizzerie s vegetariánskou pizzou. Bylo to příjemné a pak jsme narazili na takový velký, obrovský bufet, ale tam už jsme se jenom dívali. Krásné rikše, pěkně vyzdobené a účelné v Madridu, na přesun z jednoho místa na druhý. A tak jsme pokračovali dál přes znovu krásné hory, viděli jsme Pireneje směrem na Barcelonu, směrem na jih k moři. Jsou to špičaté ostré skály, jsou velmi specifické Pireneje. To je jeden ze skalních útvarů, Willy Pork, my sice nemáme rádi vepřové, ale zrovna to auto se mi podařilo vyfotit. Cestou znovu pěkné skály a už jsme se blížili k Almatretu a tam jsme dojeli téměř v noci. Ráno, kdy jsme se vzbudili, nádherné místo. Jeli jsme tam speciálně podívat se na jedno místo,
které by mohlo být vhodné pro centrum zdraví nebo pro sanatorium. A kolega mě požádal o zhlédnutí a tak jsme se byli na to podívat a skutečně to místo, celé to prostranství je velice krásné. Myslím si, že není potřeba slov komentářů k tomu. Dalo se tam vykoupat v čisté vodě pod horama. Hned vedle toho 20-30 metrů je třešňový sád, kde jsou desítky třešní. Většina z nich byla obraná, ale některé stromy byly nedotčené a tak jsme měli možnost si nabrat na další 3 dny cesty. Třešně byly strašně slaďonké. A to jsou další záběry z toho okolí. Navštívili jsme kemp, kde náš kolega Roman pracoval. A ona sem vlastně zavedl, jezdí sem hodně Čechů. Znovu spousta kaktusů, ještě několik pohledů na jezero, které je obklopeno ze všech stran horama. Tak jsme se vybrali do vrchních částí od kempu, ještě několik kilometrů směrem k tomu plánovanému sanatoriu. Cesta vedla takovými to útesy skalními, ale na druhé straně také s vyhlídkami. A ty vyhlídky byly skutečně k nezaplacení. Takové scenérie se běžně nenaskýtají. Na ty už potřebujeme jít skutečně někam do hor. Místy byly ty cesty celkem nebezpečné, ale tady už jdeme pěšky a tady jsou, je vidět, 2 budovy, za nimi je 3. A toto byl cíl návštěvy tohoto místa v Almatretu nebo blízko Almatretu. A teď se dostáváme stezkou nahoru až k budovám. Před několika desítky let to bylo vystavěné. A mělo to určitý záměr, došlo k vytunelování společnosti anebo zpronevěře financí. Majitelé zmizeli a nechali takto nedostavěné budovy. Je to skutečně unikát, je to krásné, na krásném místě. Lepší tam v tom místě je těžko si představit. Je to k rekonstrukci, je to nějaká investice, ale je to pevné, relativně suché, hodně srážek tam není. Na některých místech je propadlá střecha, ale jinak je to pořád v relativně dobrém stavu staticky. Takže myslím si, že všichni z nás si dokázali to místo centra zdraví tam v tom provozu představit. A tak ještě pár záběrů na výhlídky, které nám nabízely ty hory. Teď už jdeme do údolí z Almatretu, jdeme trošku dál, jsou tam mandlové sady, mandlovníkové sady, jsou tam olivové sady. Almatret je známý tím, že se tam tyto 2 plodiny pěstují a také zpracovávají, proto bylo možné také navštívit, to už je meruňkový sad, bylo možné navštívit přímo výrobnu nebo zpracovárnu mandly, kde se odslupkovávají a čerstvě balí do takovýchto velkých pytlů, zrovna už tam tečou mandle. A tak jsme si také nějaké dovezli. Tato Eiffelová věž už je předzvěstí blížící se Francie. A tak jsme ještě se zastavili u moře po nějakých kilometrech. Tady na této pláži byla téměř prázdná a byla nádherná. Vstup byl krásný, to už je součástí takové té francouzské riviéry. Voda byla úžasná, příjemně teplá a to koupání znovu jsme si dali asi hodinku pauzy při naší jízdě, ale stálo to skutečně za to. Řekli jsme si, že to by bylo dobré místo na dovolenou, doporučuji. K
kilometry dlouhé pláže. A tak jedeme dál a tak jsme se zastavili už, to už je směrem k Lyonu a ještě dál. Před Ženevou jsme se zastavili na nocleh. Ráno se vzbudíme a vidíme tuto skálu nebo tyto skály kolem nás. Tak jsme se vydali směrem na Ženevu a cestou znovu tyto krásné pohledy. Vypadá to tady téměř jako ve Švýcarsku, což už také bylo. Takže zajeli jsme do Ženevy, do centra. A to je typická tím ženevským jezerem. Tady je takový velký gejzír nebo taková fontána ženevská. Odsud jsme se vydali směrem na Německo. A ty pohledy na to Ženevské jezero za takové menší mlhy, to byly také krásné obrázky. A ještě jsme se v Německu stavili za mojí rodinkou, protože tam má moje milé sourozence, moje sestřička a můj brácha. Takže jsme byli velmi rádi, že se vidíme po dlouhé době. A zrovna jsme jeli asi 5 kilometrů od nich dálnici. A nemohli jsme si nechat ujít také možnost vyčvachtat se ve vodě. No a na závěr nás hostila naše milá spřátelená rodinka, které jsme velmi vděční za poslední nocleh na naší cestě.